dneska budu na nějakým kokotem, čau, ahoj lidi, já jdem na cigány, tak jo, ty vole, jdu makat, ty se vyjde, hle Minecraft, ty kundo, já ty vole, jdu tady makat, postavím tady nějakou pičovinu, ty vole, budu fakt makat, ty se vyjde. Tak jo, vidíte tohoto cigána, který tam vole něco dělá, ten pičus. Já se tady želvu ninja, já se tady želva ninja, ninja želvu, já jdu stavit lot, popus to zas, jo, já jsem želvu ninja a má zbraň. Zde se tu čláku, začnu nám ty buzilante, já jdu nazdál, kriple. Já už to jako kockou hru už tak hodně. Lidi, já mám otevřu, kde je ten zmrtku stojan k ním za tím mincem, ha? Ta piče, já to jsou pišaký hovna. Tak už je den, to prodala den noc, ta ládo máma zabije, si uvidíme na kompu, jak hraju na tuhle pičovinu a nepůjdu do školy. Jsem fakt v piči, to až zubé máma mi vybije, já pravdu ninja, jsem nesmrtelný. Já jsem Clown, já jsem Penny Slice. Tady je ta čunda, ty vole město, tady tam bydlet a šukat nějaký, já do pene jsem spadl. Jaj kurva. A ty ho tady už znásilnit, jdeme prcat spolu. Nechme, ty tu jako, Penny Slice. Ty vole, uteku ten zmrt. A to se obal ten kokot. Kokoty, nejde neposlechnou. Ach, to jsou čuráci, strašný čuráci. Nevíte, ty vole, další Penny Slice. Já tady jebu, zem tady jebu, tak už ne, to začalo piči, než abych jebal. Ty kundo, já jsem furt panic, víte lidi. Ach jo, na dřevo, si být na dřevo a strčit se do podele. A bude ze mne strom, ty vole, ta pičovina se fakt sedí. Minecraft, ty lidi, a zajdete si to taky. To je Minecraft, ty vole, to je kokotina. Ty vole, jdu to hlad, vole, já se tady zabydlet a budu mít nějaký, vole, živiny a budu tady moc šukat děvky. To jsem ale pachant, že tady budu, jeho život fakt čeká peklo, ty zmrde, Ty vole, to je město, tady budu bydlet. Ty vole, tady vystačí toho maniáka, víte, jaký jsem hajzl. Kde je ten čurák? Vyjde sem, debile, pojď sem. Kdo sem? Tady, tady jsou chleba, chlebíčky, tady jedu, Penny Slice, to piči, co to je, vole, hovna a železo. Kurva, tam je Pennywise, musím se tady schovat. Kurva, už mě našel a víš, že tady se, tady ty zmrde, to tady nechnu. Tak počkej, já jsem Jackie, já nejsem, to nebudu čo, kurva. Teď tady oddáme života pekla toho klustopena, který tam je vevnitř. A už se dostane ven ten kokot, vole, věma. To piče, který zmrt mi to dělá? Proč? Kurva, fik, to je debil. Můj tam musím žvat ten kokot, pirum. Tady budu hned tak si to jsou duma. Mě to tady nebaví, já tu do piče. A ten kokot, já ho ty pičo. Kde je? Já ho za ovcí, nebo co do piče? Já ani nevím, já jsem ty vole, ty vole, tady je ten kokot. Pojď sem, vole. Já ti zase tady vystrašu tam ostavě ty čujáko. Zase občas mluvící, ale nevím, zase pochcím věci. No, ty vole, kde? Ty vole, to jsou hubičky. Jo, hubičky, tady jsou ty zmrde. Ty vole, já jsem v prdeli, debilku. Lidi, já s ním jdu píchat, já s ním věbu, to jsou velkose, Lidi, já jsem bohužel jsem ho neznásilnil, to je škoda. Kdyby vás mít máme, že se tam šukám s ním, ale to je jedno. Vole, ty vole, to si dáš prdel, kam mám zasít. Ty vole, loď tady je upuštěná, jdu tady bydlet. Jak nějaký bezďák, vole, ty vole, co to tady poklad, není to možný. A tady, to piče, leko jsem si to, já jsem pozval. Kolova, fik jsem si to tady cítit, to piče. Jo, je to cítit, ty debile, zbiju to tady ty čuráko. Teď se tam topí, dobře. Nechám ty čuráko. Prosím, to je vol. Ty vole, to je ten kokot. Ty vole, to tady, tam jdu taky s tebou teplouši.
tady jdem šukat, ne, to si až plnel. Oni tu sračku hráli tak dlouho, že jí mama tam na ně nevyběhla a měli oba dva blůšer, tak strašný blůšer, že oni dva měli zákaz hrát na počítači, kvůli tomu si tam slyšeli nadávky a sprostá slova. A to bude všechno. Oni ty kluci tam hráli pořád tu hru a jsou tam furt sprostí jako hovada. Takzvané, jak tomu jsou děcka, neboli mládeži, i dospělí, i důchodci. Konec.